Tak. Aha, počkaj, ja to hraju od znova. Deva, stres mas. Počkaj, ja to hraju od znova, ale proč? Dúfam, že sa mi to uložilo od minula. Uložilo sa mi to chat, nebo ne? Ja potrebujú zpátky do meny. Potrebujú zpátky do meny, vole. Yes. Počkaj, ja tady nemám žádný... To sa musí ukládať? To sa musí ukládať, nebo co? Ja to nemám uložené, ty vole. Aha, jo. Sorry. Ja to nemám uložené, chat. To neuložilo. Mi to neuložilo. Jak se ta hra kurva ukládá? Čet, jak se ta hra ukládá? Aha. Jo, takhle. Aha, to jsem nevěděl, no. To jsem si měl zapamatovat asi. Děkuju převelice, mizím. Tak já to udělám moc znova, no. F5? Ne, vole, to není Half-Life. I don't want peace. Počkej, já to doklikám do té... Třeba před 3 měsíci jsem dostal pát, tak bych se ti chtěl omluvit a poprosil o 2 měl jsem spátnou náladu a jsem si to vybít na špatné místo. Už jsem se půlcí a nebudu psát takhle blbosky. Počkej, tady jsme byli. Tady, tady. Tady jsme skončili, chat. Tady jsme skončili. Mrkvový saláte, díky za tu pajdu, čau, před 3 měsíci jsem dostal ban. OK, můžete dát... Unban mrkvovému salátu. Díky za tu pajdu, šéfe. Jsem rád, že ses omluvil. Byla to hezká omluva, šéfe, takže není problém. Omlouvám se, že vás moje kočkoholky otravovaly. A, vy jste vlastník těch kočkoholek? Majitelka tohle stánku nás pozdravila. Ano, jsem. No, abych byl přesný. Moje sestry je vlastní. Jsou roztomilé a chytré ty kočkoholky, že ano? Jsou velice sečkělé. Ta máma teprve 7 měsíců. Možná, až bude trošku starší, bude to super kočkoholka jako tyhle ty dvě. Majitelka stánku měla šibalský úsměv na tváři. Jakoby mluvila o svých dětech. Ale bylo pochopitelné, že když viděla ty kočkoholky, tak přehlédla nějaký věci. Já vlastně nevím, jak jsou staré. Veterinář řekl, že jsou to dvojčata. A když jsme si je brali, měli kolem 9 měsíců. Má mladší sestra se o tyhle ty věci spíše zajímá. Když byli mladší, dělali veliký rachot, ale stálo to za to. Oh, páničku, naučil si nás toho hodně. Říkala, že vyrosteme a budeme super kočkoholky, jestli ji budeme poslouchat. Páníček byl na nás ostrý. Pánička na nás byla ostrá, ale díky ní jsme se toho hodně naučili. Opravdu? No vy máte skvělého páníčka. Ale páníček je páníček. A Shigure-chan je Shigure-chan, že ano, páníčku? Jinými slovy, Shigure je důležitá kamarádka. Ale když říkáme páníček, myslíme tady tohodle páníčka. Jsi velmi obdivovaný a milovaný páníček, že ano? Jo, jsem za to vděčný. Slyšet tyhle ty věci na veřejnosti bylo trošku trapné. Malá kočkoholko, proč se nepodíváš nahoru? Takhle? Mazlí. Ty tři se velice spřátelili. Majitelka stánku se na ně šťastně dívala z dálky. Ano, moje kočkoholka taky byla adoptována.
Takový, bylo to den jako tenhle ten, prodávala jsem takoyaki a přišla ke mně s prázdným žaludkem. Vzala jsem si ji domů a nyní už je něco jako moje dcera. Může mi taky pomáhat s obchodem. Humanoidní kočky mě srali, ale je mnohem těžší se o ně starat, než o normální kočky. Ještě nedávno to nebylo vzácné vidět opuštěné humanoidní kočky jen tak, jak chodí po městě. Ale nyní je to úplně normální vidět kočkoholku, která je milována páníčky. Od té doby, co se bohužel snížil počet kočkoholek. Byl tady nějaký balans. A páníčkové jsou šťastní. Opravdu mě znechucují ti, kteří nerozumí té zodpovědnosti, která přichází z vlastnictvím kočkoholky. Ale kdyby nebylo jich, kdyby neexistovali, tak bych ani nenašla moji roztomilou dcerušku. Byl to upřímný smích. Souhlasil jsem. Ano, to je pravda. Takhle najdou domácí mazlíčci cestu zpátky k jejich vlastníkům. Skvělá hra, Čet, skvělá hra. Správně. Starší kočko sestry. Chtěli byste vyzkoušet nějaké takoyaki? Jsou velice horké a má v sobě velký kus chobotnice. Ale je to opravdu lahoda. Opravdu lahodné takoyaki? Ale my už jdeme domů, máme tam večeři. Ano, páníček nám uvaří. Omlouváme se. Čokoliny a vaniliny ramena spadly. Objal jsem je ze zadu. A podíval jsem se na tu malou prodavačku takoyaki. Dobře. Takoyaki třikrát, prosím. Šlo by to? Třikrát? Její obří oči nyní žasnou. Ano. Pro mě, čokolu a vanilu. Mohla bys to pro mě udělat? Dobře, takže třikrát, ano? Já nechápu, co si o mě rodiče musí myslet. Páničko, máme objednávku, 3 takoyaki. Páničku! No, bude nám to ještě trvat, než se dostaneme domů a uděláme jídlo. A chci, abyste tady to takoyaki vyzkoušeli. Ano, ano. Čokolino bříško dělá pořádný zvuky. Čokola je velmi šťastná. Páničku, ty seš tak skvělej. Shigure nevtipkovala, když říkala, že starší bratr je dobrá věc. Počkat, co to znamená? Dobře, prosím, vyberte si, co na to takoyaki chcete. A protože jste byli takhle hodní na moji kočku holku, máte to zdarma. Jo, děkujeme. Čokolá je má ráda s majonézou na vrchu. Děkujeme moc za tvoji štědrost. Já bych to chtěla s rybou a sýrem. Moje otázka byla kompletně ignorována. No, asi bych na to měl zapomenout. Podíval jsem se na čokolu a vanilu. Jsou velice šťastné, protože čekají na takoyaki. Ano, Ratine, moudré rozhodnutí. Nekopara!
Pořád se jí nemůžu dovolat. Byli u ní dneska hosti? Když jsem se koukal na hodiny, už bylo po desáté. Od té doby jsem se snažil zavolat Shigure, ale nemůžu se k ní dostat. A už je takhle pozdě. Nikdy se nestalo, že by Shigure nezavolala. Vůbec nerozumím rozvrhu mé rodiny. Páničku? Už je to dlouho, co jsme se naposledy spolu koupali. Umiju ti záda. No tak se čurák, no. Fligunjoy. Chroby, díky za 14 měsíců mezi námi. Doufám, že užíváš nekoparu, šéfe. Ano. Nekoupal se s námi od té doby, co jsme dospěli. Páničku, ty uchyláku. Ještě jste tolik nevyrostli. O čem to mluvíte? Co jsi to řekl? Shigure říkala, že čokola a vanila už jsou velké dospělé holky. Tyto slova jsou sexuálním obtěžováním. Urážíš naši čest. A kromě toho, bavíme se tady o čokolině identitě. Vanilo, ty tady měníš téma. No, zapomeňte na vanu. Musíte se připravit a jít domů. Mňau? Jak připravit se a jít domů? Ale není čokolin domov páníčka? A já patřím vedle čokoly. A také páníček je super. Vypadáš tak podivně hezky. Nechte toho vy dvě. Obě se na mě podívali. No, když mi Shigure nezvedá telefon, vezmu vás domů já. Takže se připravte na odchod. Oh. Čokola a vanila vydechly. Vrací se domů ve stejný den, co jsem se přestěhoval. Byl to tak debilní nápad. Ale nebyla jiná cesta. A ani není čas na výmluvy. Podíval jsem se směrem k čokole a vanile. Poslouchejte vy dvě. Budu otevírat mé pekařství. Nemůžu se na nikoho spolehnout. Nevím, jak věci dopadnou. A s kým vším? Nevím, jestli z Ježky do toho všeho se zvládnu o vás dvě starat, chápete? Už takhle to bude těžké starat se sám o sebe. Ne. Byl to potichý hlas. Skoro jsem nerozuměl. Čokola něco řekla s její hlavou dole. Co si to říkala? Šel jsem k ní blíž a řekl jsem jí, ať to zopakuje. V žádném případě čokola nepůjde zpátky. Čokola nesnáší páníčka za to, co řekl. Hej, čokolo? Taky rychle půjdu. Rychlostí kočko, holky. Počkej! Vanilo, ty taky běžíš pryč? Pojď, páničku, čokola je tady! Je to nebezpečné, takže přestaňte běhat. Jestli spadnete, zraníte se. Neměl by se takhle starat o kočkoholky? I přesto, že jsme humanoidi, kočkoholky jsou kočky. Možná v čokolině případě, ale nejseš ty náhodou ta špatná ve fyzických aktivitách? Čokolou už tě skoro mám. Páničku, ty úchyle, kde jsi mě to právě chytl? Páníček chytl čokolinu hruď. Ne, to je proto, že vy dvě utíkáte. Otvor. Nechte toho, vy pořád utíkáte. Mám tě, vanilo. Lechty. Čokolo, nech toho.
Myslím to vážně. Pěkná spolupráce, Čokolo, pojď, pojď! Jak jsem říkal, přestaňte běhat! Ty dvě mě vůbec neposlouchaly. A takhle první noc dopadla. OK, prozatím vás tady nechám. Ale jenom pro dnešní večer. Nemám žádné postele pro hosty, nebo futony, madrace, OK? Konečně pořádná hra UVU. Savage Geologist, děkuji za 4 měsíce mezi námi, šéfe, děkuji strašně moc, pane, díky. Jsem rád, že se mám tato skvělá hra líbí. Já si pojď se k němu přidat, opravit rovnováhu na tweetky Pepe Hans. Nani, alkoholici, díky za to pajdu, měl si boj tu zničit, ne se k němu přidat, obnovit rovnováhu na Twitchi. Měl si zlou stranu zničit, ne se k ním přidat, díky alkoholici za tu pajdu, já prostě následuju a kopíruju můj vzor Vojtěcha Fischera. Mezi tím, co se všechno tohleto událo, už z 11 hodin byla půlnoc. I kdybych je vzal domů, všichni už by určitě spali. Pořád jsem si myslel, že mi Shigure zavolá, ale to se nestalo. Takže jsem se rozhodl, že vzít je zpátky domů bude zítra má priorita. Samozřejmě, že budeme spát v páničkové posteli. Já budu taky OK s páničkovou postelí. Jsou to mrchy, dokonce si přinesli pyžama. Sakra, jak moc tohle to plánovali. No dobře, ale když vy dvě tam budete spát, kde budu já? Cože, ty nebudeš spát s námi? To nám říkáš takhle pozdě? Páníček je muž, ale neví, kdy se mám vzdát. Měli bychom spát páníček, Čokola a já v tomhletom pořadí. A já budu usínat vedle pánička a Vanily, to mě dělá tak šťastnou. Hele, hele, nepřehánějte to. Nemůžou se 3 lidé vlézt do jedné postele. A když jsme my ty, které otravují, jsme s tím taky v pohodě. Můžeme se skrčit do klubíčka a spát jako kočkoholky. Jsme velice skromné. Díval jsem se, jak si obě lehají a skrčí do klubíčka. Na podlaze v prázdné místnosti bez žaluzí. Tohleto mi přišlo líto. Když jsi právě přestěhoval, máš asi hodně krabic, že ano? Můžeš z nich udělat teplý příbytek, takže my si nějak poradíme. To je něco, co by pouze divní lidé řekli. Kde vůbec tyhle ty kočkolky sebrali všechny ty informace? No, asi četli hodně knih a dívali se na televizi u Shigure. Čokola není dobrá s kanji charaktery, takže čte pouze obrázkové knížky. Ahoj, uděláš někdy bazénkový stream? Ano, když mi ho zaplatíte, tak jo. To je jedno. Vy dvě budete dneska spát se mnou. Je duben, takže stále je v noci trochu zima. A tak kde bude páníček spát? Vedle Čokoly? Budu spát na gauči v obýváku. Tam se vleze pouze jedna osoba a je tam klimatizace. Ne. Tak v tom případě Čokola bude spát na pohovce. Prosím, spí s námi v posteli. Já se dokážu lépe uvolnit
na gauči. Je lepší, když čokola a páníček půjdou do postele. Rychle se ke mně přiblížili jako lev, který chce chytit svou kořist. No tak se čurák, no. O dva dní nový song NINENCH Nails plus Hell, VTF. Snad som ťa týmto potešil. Minoko, děláš si prdel? Díky za 7 měsíců mezi námi, Nine Inch Nails plus Hell? Tak to bude pecka. Ty vole, tak to si mě potěšil, Minoko. To bude pořádná pecička, ty vole. Tak to bude bomba. Díky, Minoko, za 7 měsíců. Tak to bude pecka, kde ses o tom dozvěděl. Nechceš jen nakouknout, kluky, mu je totálně na šrot a dělá totální píčoviny. Ukáž. Podívám se za Luky, uložím si to jenom rychle. Co tam zas dělá? To zpěl Luky, musím to. Hele, pochop to takhle, prostě se to něco děje. A my tě máme fakt rádi, nechceme skončit. Máme, jsme taková, dá se říct, jsme velká rodina. Sice se vůbec sereme, sereme na všechno, si nadáváme, ale máme se rádi. Prostě, já nechci, aby to skončilo s ty úžasný lidi, jako sice jsem možná ten větší ukec, jako možná jsem tady ta píča největší, která tady jsem sraňky, ale prostě... Hele, že zase tady, ty vole, nedokáže držet hubu. Prostě tě máme rádi, ano, mám tě rád já a to, protože jsi prostě super člověk, je s tebou sranda, kterou bych nezažil nikdy. Prostě... Přiznej si to, že okay. Už to já vzdílali na Insta, na svých Patreon, tak mám nějaké zákulisné info, aha, dobré. Dobré. Tak. Poslouchejte. Já budu spát na gauči a vy dvě budete spát v mé posteli. To jsou páníčkovy příkazy, rozumíte? Páníčku. Páníčku. Já se omlouvám, páníčku. Taky se omlouvám, páníčku. No tak. Pohodě, dobře. Dobrou noc. A kdyby se něco stalo, okamžitě mi zavolejte. Dobrá. Dobrou noc, páníčku. Dobrou noc, páníčku. Podrbal se mi obě na hlavě. Uvidíme se ráno. Jen co jsem to dořekl, zhasnul jsem světla. Páníčku? Čokola se velice omlouvá, že čokola způsobila tolik potíží. Je to v pořádku, pokud je to pouze pro jednu noc. Netrap se tím. Páničku? No tak, běžte už spát. Neměl bych se řídit asi emocemi. Lehnul jsem si na gauč. A koukal jsem do stropu. Neměl bych být tak pasivní. Zavřel jsem oči a počkal jsem, až usnu. Nekopara! Nekopara, čama! Tak. Sono ken ni kanshite wa, chokora to banina no ishi wo sonchou shitai to omoimasu. No, tady si to uložíme už chat. Já už to nedávám. Podle mě si už rodiče říkají, co dělám pro boha.